termín Cyberdyne Systems a VTOL Aircraft nebo Flying HK, označuje širokou škálu velkých vzdušných VTOL nehumanoidních hunter-killerů Skynetu. Letoun HK Air, vybavený ničivým souborem laserů, raket a plazmových kanónů umístěných pod křídly a na křídlech, nahání strach a hrůzu. Často operují jako podpora pozemních přepadů rojů endoskeletů řady 800 a jsou pro členy odporu jedním z nejnebezpečnějších cílů. HK Airs jsou pokryty stejnou hyperslitinou, jaká se používá u pozdějších modelů Terminátorů. Přesto je lze sestřelit raketami země-vzduch. V původní časové linii byly známy dva modely letounů HK. Mark 7 Air, neboli Series A7 Air Tilt Rotor Attack Drone, který vypadal jako vrtulník bez vrchlíku, a Mark 8 Air, neboli Series A8 Air Tilt Turbine Seeker Drone, nejnovější model. Liší se také jejich výzbroj. Mark 7 je vyzbrojen čelními laserovými kanóny a buď raketami, nebo minami Seeker. Zatímco Mark 8 spoléhá na dvě věže s laserovým kanónem a čelní plazmový kanón. Existují lehké ridery, které byly spatřeny, jak hlídkují v pustinách války budoucnosti. Masivní a těžce vyzbrojené pozemní podpůrné lodě a také varianty pro přepravu vojáků, které byly příležitostně ukořistěny a využity odbojem. Existují zprávy o dalších variantách, jako jsou sledovací platformy a transporty zadržených osob. HK Air byl nasazen v mnoha konfiguracích jak Skynetem, tak sovětskou umělou inteligencí MIR. V časové linii Salvation může letoun HK Air nést na palubě Terminátory T-700, zatímco transportér je schopen pojmout dva letouny HK Air. V časové linii Genesis je letoun HK Air schopen uložit a nést Spider Tank. V časové linii Dark Fate Legion také nasadil HK Air klovu lidí. Nicméně konstrukce HK Air od Legion se od konstrukce Skynetu značně liší. Hunter Killer Bomber je větší a výkonnější verze letounu Hunter Killer. Hunter Killer Bomber je navržen jako těžká útočná platforma s vertikálním vzletem a přistáním a je vybaven dvěma přídavnými motorovými kapslemi, které podporují jeho větší rozměry a hmotnost. Dále je vybaven větší a dokonalejší zbraňovou platformou s větším počtem fázových plazmových kanónů než letecký Hunter Killer a přídavným pancéřováním, díky němuž je Hunter Killer Bomber odolnější vůči zbraním TACCOMu. HK VTOL označuje modernizované dvoumetrové vzdušné letouny Skynetu z časové linie The Sarah Connor Chronicles. Je odvozen z původní HK Drone, zachovává si tvar a podobný manévrovací systém, ale v mnohem větším měřítku. Elegantnější a organičtější vzlet než HK Air. VTOL je hybitý lovec s jediným podvěsným plazmovým kanónem. Často operují jako podpora pozemních přepadů rojů endoskeletů řady 888 a prostíhače odporu představují jeden z nejnebezpečnějších cílů. HK VTOL mohou být sestřeleny raketami země-vzduch, ukořistěnými plazmovými zbraněmi a dokonce i protiletadlovými puškami. HK Air byl vůbec první Hunter Killer, který se objevil v úvodu prvního filmu série Terminator. HK Air je schopen pojmout několik mini Hunterů, jak je vidět ve filmu T2 3D. HK Air byl přepracován pro film Terminator 3 jako Hunter Killer Air Weapons Platform, také pro Terminator Salvation a Terminator Genesis jako AFJ-60, což lze vysvětlit jako důsledek střídání časových linií v univerzu. Původní design je použit na začátku komiksu Terminator 3 před povstáním a později ve scéně Válka budoucnosti na začátku filmu Terminator Dark Fate. V komiksu Transformers vs. Terminator používali deceptikončtí hledači Starscream, Skywarp a Thundercracker jako alternativní režimy v budoucnosti HK Airs. HK Airs se objevují jako vzácný kluzáky ve hře Fortnite Battle Royale, který lze koupit v obchodě s předměty za 800 V-booků.
nebo v balíčku Terminátoru za 2300 V-booků. HK Air byl poprvé vydán ve hře Kapitola 4 sezóna 3 a je součástí sady Future War Set. Tak, toto byl prozatím celý rozbor a historie letounu HK. Každopádně díky mu za sledování, díky mu za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.